Pomalu. Úplně pomalinky, jede přímo k tobě. Ty ho vidíš? A teď zůstaň stát, vole, jestli to plave k tobě. Tak ho smíkni po lebení a jdeme s ním ven, vole, utěkáme pryč, vole. Aby nestáhl on tebe, Robasi. Normálně ho smíkni po lebení, vole. Ty vole, dívej se na to, on jde přímo k němu. A je v prdeli, ty vole. Hej, to bylo dobrý, vole. Máš to? Jo. Já taky. Ty, no to si píš. No pomba, ty vole. Hej, ale mě palicu, vole, tak ho smíkneš po té lebení, vole. Jenom srb, vole, zaťat ho a vytáhnu. No. Jsem tu harpunu chtěl poslat, kurně. Ty vole. A to jde k tobě, ty ryby, vole. To je úplně tupé. To máš říct, ne? Akorát, že já nic nevidím teď. No, tak teď ne, ale. Ne, to musíme vytáhnout někoho za držku, ty vole. Tam z té strany. Já jsem si pohladil úplně krásně kapra. Já mu strčit prst do toho. Tady máš zdechlou rybu, vole, jak vytáhni. Leží hore pupkem, ta ještě se dá ugrilovat. Je to vidět na tom záznamu. Perfektně, špičkově úplně. A to ještě filmuje a fotí zrovna ten foťák.